Zdravím všechny příznivce Chorvatska u minividea cestovní kanceláře Sherry Tour. Rozhodli jsme se připravit pro všechny, kteří mají rádi moře, svobodu, volnost v rozhodování, několik videí o destinacích naší cestovní kanceláře. Ten, kdo nás zná, ví, že se úzce specializujeme na rezortové kapacity, prázdninová střediska a kempy, do kterých umísťujeme vlastní mobilní domy nebo karavany. Kritérií pro volbu střediska je několik. Prvně se musí jednat o 3 nebo o 4 hvězdičkové středisko, to musí být připraveno uspokojit hlavně potřeby rodin s dětmi. Klíčové jsou čistota střediska, jeho vybavenost, počet atrakcí či animační programy. Další podmínkou je vzdálenost k moři, čistota moře a také typ a kvalita pláží. Je-li vše na vysoké úrovni, jsme připraveni v tomto středisku vybudovat naše ubytovací kapacity. Takto svým klientům ručíme za vysoký standard při pobytu na dovolené s Sherry Tour. Krátce se zastavím u mobilních domů, které jsou novým trendem v kempovém prostředí. Její výhody jsou prvotřídní ubytování jako v hotelu, domy mají vlastní WC a koupelnu, jsou klimatizované a plně vybaveny pro dovolenkový pobyt. Mají 2 ložnice, denní místnost, před domem je prostorná terasa s posezením. Výhoda mobilních domů je v tom, že se umísťují co nejblíže k moři, někdy přímo na pláž či vedle bazénových komplexů. Host si ráno oblékne plavky a celý den se nestará, zda dodržuje etiketu. Na kávičku si skočí do vodního baru, oběd vychutná v restauraci na pláži a večer si griluje něco z místní tržnice, například výbornou mořskou rybu či kalamár. Znáte snad větší pohodu? Přitom vše, co děláte, děláte v přírodě a ne mezi betonovými zdmi, kde trávíme celý život. Vyzkoušejte si mobilní domy na vlastní kůži, pochopíte, jak se dá prožít opravdová dovolená bez starostí. Solaris Resort je středisko pro každého. Nabízí nejen komfortní ubytování, ale hlavně spoustu zábavy a dobrodružství. Ideální pro pobyt zde jsou mobilní doby cestovní kanceláře Sherry Tour, které jsou umístěny pár metrů od moře a nabízejí příjemné ubytování v klimatizovaných prostorách domů. Součástí každého domu jsou 2 ložnice pro 2 a 3 osoby, sociální zařízení se sprchovým koutem, denní místnost na standardně vybavenou kuchyní a sedací soupravou, která poskytuje další místo pro spánek. Všechny mobilní doby Sherry Tour a vlastní také terasu, ideální pro pohodové chvíle strávené s rodinou a přáteli. Areál Solaris Resortu je jako stvořený pro náročné klienty. Jsou zde 4 km pláží všech druhů, ať už písečné, obláskové či betonová plata, bazény se sladkou vyslanou vodou, dětská hřiště, tobogány, herna, akvapark na moři, golfové hřiště, sportovní kurty, minigolfové hřiště, možnost vodních sportů, relaxace ve wellness a spa centru. Protože je toho tady v Solarisu opravdu hodně, můžete si celý areál projet vláčkem anebo se na něj kochat z Pirátské galeji, která má pro své návštěvníky spoustu lodních výletů, ať už po přilehlých ostrovech anebo jejich pirátská dobrodružství na lodi. Dalším atraktivním místem pro výlet je Národní park Krka či Národní park Kornaty, městečko Primošten, ve kterém se celé léto koná hudební festival či šibeník se svými pevnostmi, z nich nejhezčí je pevnost svatého Nikoly za Zablačemi. Šibeník se vám bude buď to líbit, anebo se jí zamilujete. Ve staré části jako by se zastavil čas a klikatými uličkami se budete proplétat k další šibenické pevnosti svatého Mihovila. Návštěvník nesmí vynechat katedrálu svatého Jakova, která je od roku 2000 na seznamu kulturního světového dědictví UNESCO, či sochu Petra Krešmíra, chorvatského krále, který nechal šibeník vybudovat.
Toto město není krásné jen svými kostely a pevnostmi, ale také tříposchodovým tržištěm a přístavem, který upoutá nejen výstavními plachetnicemi, ale i příjemným posezením v barech, které se vinou po celé délce přístavu.